Nekopej do toho, kámo. Bude se to Kemánovi a konec. Brr, kamero. Tak já to neslyším. Hej, musí. A jo, a to je. A musí ty to rozvat. To je to, ani tyhle šata. Říkáš, že můžu mluvit. Lucia, pojďte, jedem, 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 dali. To je tomu toho dětku to řekne. A jedem všichni na stovku, jo? Ano. Jako, ať jedu na stovku. Stovku se dá, však se mu každý říká, že to neslyšet, že jo? To je nějaký to ústa. Lucia, pojďte, jedeme, jedeme všichni naplno. Petro, jedu. Co? Vypadá jak výzor zpozit. Vypadá jak výzor zpozit. Ten mladý pravdě Hej, tady je tomu slončík, ta sedmička. Ty to dejš, ty pasku, je dobře mi rád. Pomožu ti, pomožu ti. Je velký. Je velký, jo. Je velký, je dobrý. Jo, Teď jsem bohužel, jeho jsem nezavřel, já ho zavřel. Zavřel to totiž dementi, že jo. Ale jo, já bych to vlastně. Tak dneska pět, jo, nevadí. Tak to je bomba, no kámo. Pojďte. Kluci, Deva, díváte ještě 89 minut. Co? To já si udělám. Tak, Mongo, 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 Mongo,
Ale já to mám, protože jedu na Spartu potom. Jako potom jsem setká na Spartu. Dneska se tam potkáme. Fakt? Jasně. Jedu na hřiště tak koukně na hřiště. Který je s podbořanskou válkou. Před zápasem. A pak už to má něco se kudu chodíš. Do toho rohu. Já se těším na to. Ta debata 5-0, ta výhra. Jestli pro realizáci, ale přesně jako jině. Nemá taky poprvý základ. Hezky. Hej, bude byla komentátora. Prsta. Ale tady je osmička, zblažím ho a tato zkusí vypálit! Až Peta jenom kouká. Peta to měl učit. Hodně pěkná rána. Musíte Peta. Halo, trošičku pracujte. Rozehrává. Hlava. Hlava, přidává. Hlava, hlava, dává dlouhý nákup. Tak dlouhý zase nebyl. Není, tady ten stejný nějak.
Co dělá? Daj se pro. Ty vidíš to? Doleva, tak to dobře. Tak mi řekni. Aleši, co tady děláte? Vy chápete do prdele, nebo co? Tam se vrta se vydal. Byla tam Aleš psi zařval. Ale zařval má. Vy to nemůžete dát hlavu do prdele, nebo co? Kapelina a Pekka se mají prohrávat. Tři vole! Tak to je posled. Pojďte už jako bolka. Bolka ve vrubě, vole. Tak ti říkáš, že jim nevěrovné, když to jsou 5-0. Expanta dneska. Už jeden jsou tam. Jeden z nich si zavolal mám, a to bych tam nechal. A máte jí to šakrokné? Nebych střídal mrtvýho táku, kdyby tam našel já, se zabránil. Když měla na to, není úplně stopat. No, nebo ještě by tam slávo vystřídal. Kdo bys vystřídal? Já.
kámo, on to řekl. Aleši, zaberte, jedeme, jedeme kuří. Oni si dali vlastní. Ne, Sigma! Vlastní go! To bude co? To se možná počítá babáko i ten go. Bude pandit. To bude naštěl právě. Chcete to stále mnoho, ale bude pandit. Myslím, že ne. A Honza tady není, jo? Hele, to je malý kutus. Ani zaručí. Je lava. A už tady můj kutus, jo? Ty vole. Hej, je lava. Ano, co se pak zaručí? Koupíš mu kutus? Ne. Ne, pojď halu. Pojď ještě běž. Jo! Hezky halu! Kamu tento halu je dobré. Nerychle je. Ale halu je dobré, až to dobeží já. Já vidím. Já vidím na protest. Pojďte si pro balón. Bude tam hrát formaci na dva obránce. Já nevím, jak to tam teď bude hromad postavit. Hraju na čtyři, ale hráči se si stáhne. A Beci vytáhnou. Jo. Hraju to. Útok. Oni Beci vlastně zbudují tu lajnu. No jasný. Tak to hraju na okolo. Právě hezký a na právě měn. No, zatím mi to teda moc nevytáhnou. Ale musím mít škoda tyka. Není, já bych to radši rád. Já mám strašně rychlý křídlo, proč to nevyužít, jo? Mám rychlý střední záložník, jo? Tak já bych třeba Aleša jako hrál na křídlo, že jo? A on mi posílá nejbalonem. By to přesprintilo, aby tam pokud nějaký zápas. Ono je to bych hrál Aleša na hru kolává od nákupy, jo? No tak, aniže Aleš pro můj táta, jestli nějaký, ale to nebo odkopnem. On se viděl, ne? Dneska. Co? To je hodně rychle, co
Yes! Kluci zaplet pambu, konečně, dobrý, jedem, ale kurva. Jak se takhle může popírat? Jo. Kluci, nedrbejte to tam! Dlouhý den! Takový jsem viděl. Dejte se, jak prdele, že ty vytry je největší pohár na škálo. To nedá. Kam to tohle přestřelka? To je otočka 1, 2, 3. Caplárovka. Že tam jdu do Oslavy? Se to budou rád pořád. Oj, tohle si to bylo! Dobře, Aleši! Kam ho zase skadlo? Co? Tak to nemyslím. Dobře, Alo! Ty to dědek, ty no. První zápas koštěna mám. Mám, že mám první zápas koštěna, jako mi stačí, že jsem prvního devátý. Bojím se. Ale je to na celý, to nám jde líp. Kámo, tak to jsem viděl na první díka daně. Kámo, jsme zjistili na druhou práci, to už. No to jo, a my jsme mali rozdělat. Tuka daně. No, vyhráli co? Vyhráli co? Vyhráli co? Tu chce jenom co hned zkoumej a oni vyhráli co? Jo? Ty nevím, že ty Erwin nic nedávají. No, ale to má. Tak to budou K15 lety nejsou. Jasně, já to můžu, ne? No ty Erwinice budou to zkusit, co jsme zkoumali. Dobrý pas! Ano! Vystřel! Až moc to taháš. Co táhá, ty vole? No!
si. Pojď, udělá chybu. Udělaj chybu. Ano! Pojď! Tři, tři, tři. Čas na pití. Tak já bych, když jsi se vidíte, nebo to je mimo se vidíte. Ahoj! A pak se a ty právě. A sám se Vejto, hoďte tu všichni tu zálohu a tohle. Jo. No, přesně. Je hodná, že jo. Ne, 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 Kao, to je hrozná kvalita. Co? I to nejde nic vidět, vole. Jakož to má 27 minut, když tam je 23 kvalit. Nevím, nech to být, ale jedna. Jedna věc je to, kao, je horší je, tam není vůbec nic vidět. Jo, to je krát první, to zda. Hej, nesedň na to šal. To je samo šel. To je jako vedo ty bacha, jo? Ohni se. To se já, když udělám na to. Já jsem vás ušel. Já jsem vás ušel. Zadej, jak to Mikola. Ty máš taky pivo. Pojď, dobře. Ano, dobrý. Daj go. Daj go. Jo! Jo! Ale bůra! No, aby jim on nemohl vidět. Lucia už je máme a jeden je pořád. Starosta jim dal bůra, bo sám parcál do toho. On jim nedal bůra, co se týkáme. On byl na nejvící pánček brda, nedal rozhodnutky. Ustrej, který říkám, ustrej, který to potom vůbec nesleduje. Ani to nemá to jim ustra. Tak dává, který jenom 120 tisíc je to určitě. Ty ryby nemohly ani to dát obecně, to je to je to, ale to
Já, ale my ne, máme zápas. A tak po zápase už já třeba večer? Já ne. Já jedu po zápase na oslavu. Tak bude se spíjení bobičky. Vy to nový, Davide! Ček, Lahousek, ty jsi jdou. Kámo, jsi pak spal u toho Dominika? Ne, tak to bude. No, a vy jste pak nám spolu hrál fulko? Kdo? To vy dva. Aha, to byl Domča, on hrál, a ty jsi hrál taky, jo. Tak on hrál na mým muště. S Tomíkem. No. Ne, teď já jsem pak vlastně, já jsem pak šel k němu rád. A dal si, no já jsem to tak udělal, že pak šel spolu na hranek. A dal si ty třek, že já Já bych nechtěl dělat. A Thank you.
jako když to třeba natáčej Spartu proti Slavému Klučku a tam někdo zažve rozhodčí, že něco, tak taky na ten tým jde sem pokud. Tady je 80, ne? 80 tisíc lidí, tady chodí na Barcelonu, tu je. 18. No, tady je jenom tady je 18, tak tomu jde ještě 4-0. Hola. Podívej se, jak tvůj táta tady bude vykládat. To je bomb kontrol. Co? Máte vápka? Vápka se na to. Nemáme se dělat, já bych mám to. A počkej, tady to. Kámo, nemají super malý. Oni místo, aby šli. Přímo čas. Kámo, jde.
Ty jo, už ti chce ubera. To nemají. Ne, už nejde. Radši už ne. Radši už ne, ty má to špatně. Pojďte, hej, koupě na výště, nekoupě tady na nohle. Ne, bude tam takhle. Tam jdem děku roztočenou. Tam mám dvě. Ne. Za co mě bude trestat? Stočí! Jsem kůra, první počas. Ne. Hezky mi. Pojď ti mu leté, ano. Jsi vole. No, já si jak to mají za balony ty vole? To mají nový. Okay, jdu. Když se nic prdoč, on tam ten, potáhl ten pohár. A největší, je mnohem, budu si já chci domů. Ojojojoj. Ne, já jsem rozhodl. Jako ten pohár má díky nám dvou, no jako. Jsem půl. Jo, ano! Já to natočí. Všichni na špatě, to půjdeme z nohama. Ale nůžky! Ale už se já bych tam nevěděl. Ne! Ten dres má jak záporu, ty vole. Dobrý. Ale v tu dobu, co jsme to vyhráli, taky bylo ještě dobré. Zápak, že jo, vole. Ne, proč si to jako pořád před tebou?
že nemůžu být zvolený. Já už si nikdy co nebudu brát paraky. Já si mám chuť. Protože mám chuť, jak tady někdo má ty parky. Vraťte to, vraťte to! Tak to právě, že budu hýdat.